Lásky československých parašutistů Gabčíka a Kubiše Josef Gabčík a Jan Kubiš se do našeho povědomí zapsali činem v ohbí jedné pražské kobylské zatáčky. Před 79 lety Krátce po půl jedenácté, 27. května 1942, provedli atentát na říšského protektora Reinharda Heidricha, který na následky zranění 4. června zemřel. Ti dva však nebyly asketickými hrdiny, kteří by žili pouze pro úkol, kvůli němuž je do okupované vlasti vysadili. Oba členové skupiny antropoid se pohybovali v protektorátu necelých pět měsíců a každý den jim šlo o krk. Vojáci s patřičnými povinnostmi, ale také mladí muži, kteří toužili mít to, co přináší život. Už ve Velké Británii si Gabčík s Kubišem našli děvčata a důvěrné známosti s ženami navázali i po svém výsadku v Plzni a v Praze. Když jim a pětici dalších parašutistů našel po atentátu domácí odboj na konci května 1942 úkryt v pravoslavném kostele svatého Cyrila a Metoděje v Reslově ulici, oba tam přešli právě od svých milenek, u nich se v té době schovávali. Edna a Lorna, láska z autobusu. Třicetiletý Josef Gabčík a o rok mladší Jan Kubiš byli velcí kamarádi. Poznali se v polských malých Bronovicích, kde se v létě 1939 schromažďovali českoslovenští dobrovolníci. Oba potom válčili v řadách československého pěšího pluku v ústupových bojích ve Francii Odkud byly po kapitulaci země se stovkami dalších československých vojáků v červenci 1940 evakuováni na lodi Rot El Farik do Velké Británie. Na britské půdě byli zařazeni do pěšího praporu. V prosinci 1940 byli oba vyznamenáni československým válečným křížem 1939. Spolu si krátce na to podali žádost o převelení k letectvu. Chtěli se stát palubními střelci. Pro velký počet zájemců ale nebyli přijati. Ve chvílích volna chodili do kina a v létě 1940 strávili několik dní dovolené v Londýně a v malém městě Whitchurch. Zde se seznámili s rodinou Ellisonových, respektive s jejich mladičkými dcerami Ednou a Lornou. Více o tom vyšlo najevo až o 660 let později, když se Lorna překvapivě objevila v Praze u příležitosti 64. výročí atentátu na Heidricha. Vraceli jsme se tehdy s jednou autobusem z kina, mě bylo 16 a Edně 14, vyprávila v Praze v červnu 2006. Jan Kubiš, který tam seděl u zastávky, zaklepal na okénko a hodil nám malý lísteček. Edna si ho přečetla a říká. Lorno, ten mladík nás zítra odpoledne chce vidět. Je neděle. Půjdeme. Matka obě dcery pustila, po druhé je však i sama doprovázela. Chtěla si Jana oťuknout, vysvětlovala Lorna. A když jsme se setkali po třetí, maminka ho pozvala na šálek čaje. Sestry při povídání požádali, aby příště dovedl i kamaráda. Kubiš měl u sebe nějaké fotografie a tak si vybrali. Že to byl právě Josef Gabčík, to byla náhoda. Vzpomínala 80 Lorna Ellisonová Kombesová. Chodila jsem s Josefem rok. Maminka oba parašutisty adoptovala. Stali se součástí rodiny a měli u nás i pokoj. Jednoho dne řekli, že se vracejí do okupované vlasti. Víc neprozradili. To samozřejmě nemohli, měli za sebou výcvik dobrovolníků pro zvláštní úkoly v týlu nepřítele a od října 1941 čekal jejich antropoid na vysazení. Termín se několikrát měnil, až byli konečně 28. prosince 1941 Oba muži povoláni. Společně se členy skupiny Silver H a Silver B na letiště Tankmere ke startu kapacitního letounu Halifax. V den odletu napsali poslední vůli. V té kubišově bylo uvedeno, že v případě jeho úmrtí se má uvědomit rodina Ellisonových, u níž uložil své věci. Bylo mezi nimi i fotoalbum a několika stránkový dopis bratrovi a švagrové. Ellisonovi všechno předali v roce 1945 československému ministerstvu národní obrany, které pozůstalost odevzdalo nejbližším příbuzným. Gabčík měl rád v dolky i holky. Skupina Antropoid se skočila krátce po půlnoci 29. prosince 1941 u Nehvist východně od Prahy. Bylo to jinde, než zněl původní záměr, protože záchytné adresy měly do Plzně. Jinak je však provázlo štěstí a po různých peripetiích navázaly kontakty se členy domácího odboje. V protektorátu se pohybovali pod jmény Zdeněk Vyskočil, to byl Gabčík, a Oto Strnat, Kubiš. Než se někdy v první polovině ledna 1942 odstěhovali do Prahy, bydleli krátce u policejního inspektora Václava Krále v Plzni. Ten jim obstaral policejní přihlášky i pracovní knížky a poslal je do plzeňské rodiny Vojtěcha Kučery. V jeho obchodě tehdy pracovala a současně u kučerů i bydlela 24-letá Marie Žilarová. Po ženské společnosti toužil také Jan Kubiš a jak už to mezi kamarády bývá, dostal Josef Gabčík za úkol opatřit i jemu nějaké děvče. Mnohem později na stránkách knihy Miroslava Ivanova atentát na Reinharda Heidricha zavzpomínala jací byli? Zdeněk, tedy Gabčík, miloval legraci. Tvrdil, že má rád vdolky i holky. Lépej jsem poznala Otu. Tím jménem se mě představil Kobyš. Byl se mnou i se Zdeňkem dvakrát u nás doma v Chomli u rodičů. Rozuměli jsme si a záhy to nebylo žádné tajemství. Když se oba parašutisté u kučerů objevili, rozhodl pán, že mě z rodiny policejně odhlásí. To mě později zachránilo život. Slíbili jsme si, že se vezmeme. V dubnu 1942 pomáhala Marie v přípravách a zabezpečení leteckého útoku britských bombardérů na plzeňskou Škodovku. Nálet však nebyl úspěšný a na továrnu žádná bomba nespadla. Pamatuji si, že když po nezdařelém náletu odjížděl Ota zpět do Prahy, řekl mi, že jednou, až bude po válce, s ním pojedu na Moravu, aby mě představil jako svou nevěstu. Slíbili jsme si, že se vezmeme, uzavřela vzpomínku na svou životní epizodu. Jak vážný byl jejich vztah? To již asi navždy zůstane tajemstvím. Marie Žilanová se po válce provdala, ale do konce života si schovávala Kubišův dopis, který nesl datum 12. května 1942. Myslel jsem na vás každý den, ale nemohl jsem vám psát, neboť ten rodokaps, do kterého jste mi napsala vaší adresu, si vypůjčil bez dovolení jeden z mých kamarádů a odjel s ním na Moravu. Musel jsem čekat, až se vrátí Máničko. Nevím, jak to bude s odepisováním. Rád bych vám dal místo, kam byste měm poslala nějaký ten řádeček, ale je to nemožné. Asi za týden přišel Marii Žilarové ještě jeden stručný Kubišův lístek se slovy Myslím na tebe stále, Máničko. Oba dopisy psal Kubiš v Praze v situaci, kdy už přípravy k atentátu dostali konkrétní podobu a někdy na konci dubna se s Gabčíkem rozhodli pro kobyliskou zatáčku. Seznámení v tramvaji Oba v tom čase však měli už několik měsíců i jiné milenecké vztahy. Podle takzvané panvicovy závěrečné zprávy, to je zhlášení šéfa vyšetřovací komise Heinze Panvice O atentátu na Heidricha ze září 1942, vypracované pro Adolfa Hitlera, navázal Josef Gabčík již počátkem ledna 1942 v tramvaji známost s mladou vdovou Anou Malinovou a mezi oběma vznikl velmi rychle intimní vztah, který vedl k tomu, že Gabčík u ní delší čas bydlel a alespoň některé dny a noci v týdnu se u ní zdržoval. Po ženské společnosti nepochybně toužil také Jan Kubiš. A jak už to mezi kamarády bývá, dostal Jozef za úkol opatřit i jemu nějaké děvče. Malinová to učinila přes kolegyně z práce Ludmilu Soukupovou, rozenou kovárníkovou, která měla mladou svobodnou sestru Marii a žila s ní ve společné domácnosti. Čteme v Panvicově zprávě. Tak došlo mezi Kubišem a Marí Kovárníkovou rovněž k intimnímu vztahu. Anna Malinová byla o dva roky mladší než gabčík, bydlela v malém Pavlačovém bytečku na pankáci a měla tříletou dcerku. Pracovala v kartonážním závodě na Smíchově, kde byla zaměstnána také Ludmila Kovárníková. Ta měla shodou okolností rovněž malé dítě tři a půl letou dceru. A žila také sama, neboť její manžel byl od roku 1940 za sabotáž ve vězení. I proto se k ní přistěhovala mladší 28-letá sestra Marie a bydleli společně v Magdeburské ulici, dnešní letenské, pod hradem. Právě jejich byt v přízemí sešlého nárožního domu měl brzy sehrát zajímavou roli při přípravě atentátu. Stačilo zaklepat na okno. Muži z Antropoidu drželi svůj úkol v tajnosti. Jediným, kdo o něm od počátku věděl, byl příslušník Sokolské odbojové organizace Jindra, učitel Jan Zelenka hajský, který se stal hlavním ubytovatelem parašutistů. Zelenka se snažil najít někoho, kdo by mohl opatřit informace o pohybu hajdrycha. Někdy v lednu či únoru 1942 náhodně potkal svého bývalého žáka Františka Šafaříka, jehož kdysi učil v obecné škole a který byl nyní zaměstnán jako truhlář u hospodářské zprávy Pražského hradu. Když ho Zelenka získal ke spolupráci, sjednal schůzku s oběma parašutisty. Ti chtěli znát, kdy a kudy jezdí Řížský protektor na hrad kde vystupuje a jestli má doprovod. Zprávy o časových údajích měl šafařík nosit Zelenkovi do poštovní schránky v jeho bydlišti na Žižkově. Na stránkách knihy Miroslava Ivanova šafařík vzpomínal, že kluci chodili s nějakými děvčaty. Varoval je. Ty holky vás schodí. A oni odpovídali, abych se nebál, že když jsou s nimi, Není to tak nápadné, jako kdyby na hradě okounili sami. Po čase však šafařík odmítal jezdit přes celé město a požádal Zelenku, aby našel vhodnější místo. A právě tehdy padla volba na ideálně dislokovaný byt sester v Letenské ulici. Šafařík vždy jen zaklepal na okno a když se díky Ludmile nebo Marii otevřelo, vložil tam rychle beze slova obálku s údaji a hned zmizel. Od Velikonoc 1942 bydlel Heidrich na zámku v Panenských Břežanech a Šafařík začal dodávat cené informace o jeho příjezdech na hrad. Obálku zřejmě přebíral Jan Kubiš, který do Letenské ulice často chodíval za svou Marií. Nakonec s ním Kovárníková otěhotnila píše se v panvicově zprávě. A jednoho dne se u ní objevil údajný Kubišův strýc Hajský a vysvětlil jí, že dítě nemůže donosit, protože s ní její přítel nemůže během války uzavřít snětek. Nemá si přidělat starosti, nebo tí ve vhodný čas zajistí nezbytnou pomoc. K tomu však již nedošlo, protože se Kovárníková musela podrobit lékařskému zákroku v nemocnici v Praze zásnuby pět dní před atentátem. Kupy s Gabčíkem bydleli postupně v několika rodinách. Od 25. března 1942 přebývali u silně nábožensky založených manželů Favkových v Kolínské ulici. Měli dvě dcery a mladší, 20 letá a vitálnější Liběna se po několika dnech s temperamentním Gabčíkem do sebe zamilovali. Často byli vidět spolu a to nejen při konspirativních záležitostech. On, katolík, doprovázel rodinu i na bohoslužby v Českobraterském kostele. Někdy se v pamětnické literatuře uvádí, že se s Liběnou Favkovou 24. května 1942 zasnoubili. A Ivanov ve své knize publikoval svědectví evangelického faráře Kristiána P. Laňšťáka, Vyprosili si tehdy na mě slib, že je odám 14 dní po válce. Ani tehdy však Gabčík nezapomínal na Aničku. Z bytu Favkových bylo kousek cesty do sešlého domu na Pankráci, kde ho ve svém bytě s maličkou kuchyní a skromným pokojíkem mladá vdova ráda vítala. Tak se u ní parašutista objevil i den před atentátem, jak sama vypověděla 4. září 1942 před soudem s některými pomocníky atentátníků. A slíbil přijít opět za 2 tři dny. Také Kubiš udržoval do posledních dnů kontakt s Marií. I ta u stejného soudu řekla, že u ní Kubiš těsně před atentátem byl, a další schůzku přislíbil za dva dny. Jaroslav Andrejs na stránkách své knihy Smrt Boha smrti to nepovažuje za náhodu, ale pravděpodobně už počítali s přesným datem atentátu a pojišťovali si tak, s důvěrou, že ho přežijí, dočasný úkryt v bytech méně exponovaných než jejich současné. Z ženské náruče do krypty šílenou noc ze 27. na 28. května prožili nerozluční kamarádi každý jinde. Gabčíkovi přálo po střeleckém souboji s Heidrichovým řidičem štěstí a krátce popolední se dostal k Favkovým. V noci se stal malý zázrak, když při šťáře byl právě vchod jejich domu vynechán. Ráno si Gabčík uvědomil, že tuto rodinu již více ohrožovat nemůže a odešel k Aničce. Kubiš přečkal středeční noc prohlídek u piskáčků. Ve čtvrtek se vydal ke chódlům, kde trávili s Gabčíkem první týdny života v protektorátu. Když u nich nikoho nezastihl, pokračoval k favkům. Tam se dozvěděl, že Gabčík zde strávil noc a odešel neznámo kam. On to však uhodl a rozhodl se ho napodobit. Ostatně to své Marii slíbil. Nemohl si však troufnout to, co Gabčík v zastačeném bytečku malé vdovy. Nemohl ve vybičované atmosféře strachu přečkávat dny v tísni ještě horší obytu obou sester s malým dítětem navíc. V pátek večer se proto rozloučil a s napuchlým okem se přesunul do Reslovy ulice, kde doplnil posádku kostelní krypty na pět mužů. Tím posledním sedmým se stal až v pondělí 1. června právě Josef Gabčík, který loučení s Aničkou stále odkládal a chtěl ještě prožít poslední dny ve světě živých. Při odchodu neřekl, kam jde, ale slíbil, že přijde později. Poslední setkání. Nepřišel. On i šest dalších parašutistů se ukrývali v pravoslavném kostele až do 18. června 1942, kdy byli na základě selhání jiného parašutisty Karla Čurdy i dalších okolností odhaleni a po několika hodinovém nerovném boji skončili svůj život vlastní rukou. Po identifikaci sedmičky mrtvých jim byly odťaty hlavy, a Kubišovu a Gabčíkovu uložili do lihu. Před nimi pak museli vypovídat všichni, kteří je znali a pomáhali. Tak se s oběma parašutisty naposledy setkala i Marie Kovárníková, Anna Malinová a Liběna Favková. Všechny tři byly 24. října 1942 v koncentračním táboře v Mauthausenu zastřeleny.